No ne, no ne. Kdo pak to tady je? Jonášek. Tak se na tebe dívám, mladý muži, a mám tady o tobě pár zápisků. No, podíváme se, jak si letos vedl. Tak zaprvé, víš, co se ke mně doneslo? Že někdy nechceš poslouchat maminku a tatínka. A že dokonce odmlouváš. To se teda čertovi vůbec nelíbí, Jonášku. Mamka s taťkou se přece snaží, aby ti bylo dobře. Co s tím uděláme, co? A co je tohle? Tady mám napsáno, že si prý nechceš mít ruce. Fuj, fuj. Co pak to nevíš? Že čisté ruce jsou základ každého pořádného kluka. A ještě něco prý. Ráno nespolupracuješ, když máš jít do školky. To tam chceš chodit pozdě jako šnek? Čert ti připomíná včas do školky, ať je z tebe vzorný školák. No ale Jonášku, teď poslouchej dobře, protože čert je spravedlivý. A já si taky všímám, když jsi šikovný a děláš věci správně. Tak třeba sám se umíš krásně obléknout. To je paráda. Víš, kolik dětí to ještě neumí. Ty jsi v tomhle fakt machr. A ty tvoje kouzelná slovíčka. Prosím, děkuji, promiň. To se čertovi moc líbí, protože zdvořilost je důležitá i v pekle. A co to tady ještě máme? Haha, jsi hodný na bráchu. To je úžasné, Kristián má skvělého bráchu, co se o něj stará. A nakonec, já slyšel, že ty už umíš anglicky zvířátka a čísla. No tohle, Jonášku, to je fakt kluk, co to někam dotáhne. Čert by tleskal, kdyby neměl kopyta. Takže, Jonášku, teď už víš, co ti jde skvěle a co musíš zlepšit. Příště, až se uvidíme, chci slyšet, jak si ruce myješ, mamku s taťkou posloucháš a ráno makáš jako vítr. Co ty na to? Slib mi to a já se za tebe přimluvím nahoře u Mikuláše. Tak platí? Dobře. Tak ahoj a příští rok na shledanou. Málem bych zapomněl. Na terase jsem ti nechal malé překvapení, tak se tam utíkej podívat. A já teď už musím opravdu běžet. Ještě se musím zastavit za Tobíkem, Kájou, Sofinkou a Davídkem. Tak zase příští rok. Ahoj.